that what you did? Podnikatelé Nižňanský a Formánek pocházejí z Protějova. Úplně stejně jako zavražděný Čehák. Obchodují s lihem. Akorát poslední dobou mezi nimi zuří bitva o export na Slovensko, na Ukrajinu a do Polska. Že by se chtěl někdo zbavit konkurence? No v každém případě to vypadá jako připravovaná akce. Na místě nedošlo k žádné hádce a Čehákovi nikdo nevyhrožoval. A vy ten klub znáte, Františku? No moc ne. Je to taková diskotéka pro mladé. Starý lidi typu Čeháka tam rozhodně nechodí. Ty tam zrovna slavil promoci svého synovce. Aha, takže vrah věděl, že tam bude. No jak říkám, jestli šlo o konkurenční boj, mohl to být někdo z nich. Znají se od dětství. Jsou v kontaktu. Uvidíme, co nám ty pánové řeknou. Jánovi Čihákovi jsme ztratili milovaného manžela, otca, starého otca, dobrého kamaráta, hrdého protějovského rodáka, podnikateľa, ktorý nikdy nezabudol na svoje rodné mesto. Vždy sa sem rád vracal a vždy dokázal pomôcť, tak slovom, ako aj skutkom. Opustil tento svet náhle a nečakane, nezmyselne. Nižňanský s Formánkem měli s Čehákem asi před půl rokem schůzku. Aby dojednali expanzi svého obchodování. Ale k dohodě nedošlo. Takže jsou teďka spolu na noži. No ale odtud vypadají jako nejlepší kamarádi. Vzpomínajme proto na něho veselo. Vědí o nás. Tak pojď. Jeho duša je už prázdná. Prosíme tě, pane. Príjmi túto dušu do svojej náruče a daj jej pokoj a prístrešok vo svojom kráľovstve. Odpočinutie večné daj mu, pane. Odpočívaj v pokoji. Pánové, je to opravdu nutné obtěžovat nás. Teď na pohřbu kamaráda, pochopte nás, pro nás je to těžká chvíle. My vás nebudeme dlouho zdržovat, potřebujeme ověřit jenom nějaká fakta. Nevybrali jste si zrovna nejvhodnější chvíli. Jak dobře jste se znali se zavražděným? Od dětství, tamhle jsme spolu chodili do školy. To je opravdu hrozná sviňárna, co se mu stalo. Znáte někoho, kdo by měl zájem na jeho smrti? Vždyť to znáte, víte, jaká je doba. Stačí, když máte trošku úspěch a pro spoustu lidí je to důvod, aby vás začali nenávidět. Například pro koho? Ale promiňte, to snad nebudem řešit teď a tady. My vám rádi poskytneme informace, ale teď nás prosím vás už omluvte. Dobře. Děkujeme.
No, ti dva nevypadají jako nejlepší kamarádi. Ve spisek jsem si přečet, že během dvou let na sebe poslali 13 trestních oznámení pro nekalou soutěž. Zítra tady budou sousedské slavnosti. Ti dva je sponzorují. A budu si jich i účastnit. To je ideální. Jak to? Sousedské slavnosti, spousta lidí, spousta hluku. Jako v tom klubu. Aha. Povoláme nějaké posily? Určitě, a také se musíme obrátit na místní oddělení. Ne, to ne. Ten Topinka to je ne, úplně... Ne, Topinka je pošuk, ale je lepší ho mít pod kontrolou. A bude to jako vždycky akce, na které by neměl chybět nikdo z Protějova. Řekla bych, že je to vlastně povinnost pro každého přijít a zapojit se. Jezdí k nám davy turistů. Sousedské slavnosti, to je výkladní skříň Protějova. A můžeme se těšit na krásné představení našich dětí o historii Protějova. Budou workshopy a každý něco napeče nebo přinese nějaké dobroty. A můžeme se také těšit na prezentaci našich dobrovolných hasičů a policie. Ano, ale pozor, já rozhodně nebudu na akci jenom na ozdobu. Mým hlavním posláním je chránit všechny účastníky slavnosti před jakýmkoliv nebezpečím. Tak já myslím, že není potřeba takhle strašit, že? Nejde o strašení. Bavíme se zde o seriózních opatřeních. Bude omezena doprava, celý areál bude zcela uzavřený a já samozřejmě budu na průběh slavnosti osobně dohlížet v prodloužené pracovní době. Dobře, ale můžeme se těšit na výborné produkty našich stánkařů. Ano, stánkaři, děkuju, že mi to připomínáte. Od každého stánkaře budu vyžadovat patřičnou dokumentaci týkající se výroby a původu výrobku. Zejména pak budu kontrolovat lihovy. Známe přece všechny nebezpečí, které z těchto domácích válenek hrozí, že? Za profesionální vhled. Děkujeme Tomáši Topinkovi a dál si budeme povídat po písničce. Tak vám děkujeme. To je všechno? Měla jsem dojem, že někam pospícháte. Já jsem měla ale připravené ještě bezpečnostní desatero týkající se panikařícího davu. Nezlobte se, strážmistře, ale tady ten rozhovor měl být spíš pozvánkou na slavnosti a ne policejní instruktáž. Neměl jste to tak dramatizovat. Vy jste měl lidi nalákat, ne je vyděsit. Já dělám jenom svoji práci policisty, paní Kunešová. Může se někdy zdát nepříjemná, ale o to víc je potřebná. Nepříjemná, ale o to víc potřebná. To je geniální, si musím zapsat. Tomáši? Lucie, dobrý den. Zrovna jsem byl v rádiu, škoda, že jste mě neslyšela. V místním rozhlas. Vysílali to živě. Tak vidíte, teda. Slyšíte? Akorát mě mrzí, že jsem nestihl ten Čihákův pohřeb. Jaký pohřeb? Vy o tom nevíte? Podívejte. Podnikatel v Ostravě zastřelen přímo na tanečním parketu. A je to Honza Čihák. Protějovský rodák. Znal jsem ho osobně. Pro boha. Já takovéhle zprávy nesleduju. Nedělají mi dobře, víte? A vy to vyšetřujete? Já? Ne. Teda zatím. Ale možná mě z Ostravy požádají o pomoc, to víte. Jsem jejich nepostradatelná protějovská spojka. Musíte toho teď mít hodně, že? Navíc ty slavnosti dají určitě zabrat. To je maličkost. Každodenní práce. Přijdete. Samozřejmě, to si nenechám ujít. Ale nebojte, nebudu vás rušit. Polovina úspěchu spočívá v důkladné přípravě a v odhalení všech možných rizik. Na místě samotném budu mít tolik času, že ani nebudu vědět, co s ním. No tak mě můžete podpořit při mém výstupu. Budu mít na pódiu krátkou prezentaci protějovské pošty. Jestli bude někdo rušit, okamžitě ho zatknu. To snad nebude potřeba. Tak já už musím. Rozumím. A nemáme jednoduchá povolání. Někdy se můžou zdát i nepříjemná, ale rozhodně jsou potřebná. Aha. Tak, neschle.
U nás je to s chlapmi fakt bieda. Na slávnostiach sa vždy dá niekto s niekým dokopy. Možno budeš mať tento rok šťastie aj ty. A co všechno bychom si teda měli zbalit? Ahoj, tak jsem tady. Můžeme nakládat. No, veci jsou skoro pobalené, Miloš nám pomůže postavit stánok prvej pomoci a ještě přijde ta sanitka. Takže žádný stres, všechno klape jako hodinky. Doktor opravdu odjel. Já myslel, že dovolené nesnáší. To je pravda. Ale existuje něco, co neznáša ještě víc protějovské susedské slávnosti. Tvrdí, že v ten den se stávají samé absurdné úrazy a on vážně nemá nervy to řešit. Ozaj, ja som počula, že minulý rok tu niekto skákal vo vreci, potom ho šlahlo o zem, skotulal sa z kopca a skúčal, že zomiera. Tak to si asi přeslechla, že ten niekto dostal alergickou reakci na mouku, ktorá v tom pytli předtím byla. Celý oteklo a začal sa dusiť. No, v každom prípade, jačal od bolesti, lúčil sa so životom a prosil o odpustenie za všetky svoje hriechy. Čo? To si bol ty? A tak před dvěma lety tady prý někoho zranil vrhač nožů. Mali nacvičené. Doktor Ellinger tam nabehol a zjistil, že to iba predstírali kvůli lepšímu dramatickému efektu. Letos se o drama postarám já. Doufám, že se nechystáš repovat, Miloš. Jo, mám nový beaty a rýmy. Protějov je můj lov. Tak to budeme mať v stánku s prvou pomocou rušno. Podle mě to bylo v pohodě. Halo, halo, halo. Zítra to vypukne. Doufám, že vám srdce nepukne. Smíčka. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, raz, dva, raz, dva, slyšíte mě? Slyšíte mě? Halo, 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 raz, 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 dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, slyšíte mě? Slyšíte mě? Slyšíte mě? Já řeknu Protějov, vy řekněte! Něco špatně? Máte tam nějakou díru? Jo, to je na schvál. Kdyby třeba bylo potřeba se na divadle vynořit uprostřed, pak to zakryjeme. Tak to jo. Tak hlavně, aby tam nikdo nezahučel. Neboj, to mě nikdo tady nezahučí. To vás Topinka naučí. Topinka, lepší než maminka. Tak snad bude zítra hezky. Dovolíte? Tak. No počkat, my jsme mysleli, ale že... Já vím, že jste mysleli. Právě proto jsem tady. Musí tady být mezera, aby tady mohla projet sanitka, kdyby něco. Ale musíme všechny ty stánky zbourat a postavit je znovu o kus dál. Přesně. Zbourat a postavit znovu. Dobrý den, strážmistře. Pane majore. Dobrý den. Vypadá to, že to tady máte pevně v rukou. Mám na starost bezpečnost celé slavnosti, to je velká zodpovědnost. No to my přece víme. Hlejte, Tomáši, přijde za náma pár lidí z našeho oddělení a potřebujeme najít nějakou místnost, kde bychom se mohli sejít. To je kvůli ta vraždě.
Jaké vraždě? Honza Číhák, zastřelen v Ostravě. Já jsem tušil, že s tím za mnou přijedete. Já mám pro vás samozřejmě spoustu užitečných informací. Myslím si, že zatím jsou pašeráci z Polska. A věřte mi, já s tím mám velké zkušenosti. Musíme si na ně dát pozor, zvláště teďka, když začínají ty slavnosti. To naši, my vám to všechno vysvětlíme. Já jenom teď potřebuju do hodiny sehnat místo, kde se v klidu sejdeme. Klidné místo. Teď je tady dost živo. Já vím, ale určitě to nějak umyslíte, spolehám na vás. To dobře děláte. Jsem váš muž v Protihově. Do hodiny pro vás seženu spolehlivé místo. Tak si seřídíme čas. Výborně. A do 60 minut jsme tam. Provedu. Rozchod. Tady není nic k vidění. Stále si myslíte, že to je dobrý nápad ho do toho zapojovat? Ale když ho do toho zapojíme, tak ho budeme mít pod kontrolou. No ale to práce navíc. Ale vyplatí se. Uvidíte. Raz, dva, raz, dva. Mé jméno je Brázda. Raz, dva, raz, dva, jo, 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 protě, jo, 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 protě, jo, je můj lov, protě, jo, je tvůj lov, protě, jo, je můj lov, půjdem spolu na lov. Počuj, tebe o čo jde? To je můj chalan. Ježiš, prepáč, nudím se, tak jsem zašla prejsť. O tvojho frajera nemám záujem, tak se upokoj, dobré? Ja, ty se nudíš a my se tam s Lenkou můžeme pretrhnout, čo? Bože, tak sorry. Hlboko sa ospravedlňujem, že som sa šla pozrieť, či tu nie je niekto zábavnejší ako vy dve. Tak co? Jaký som byl? Otrasný. Počkejte, toto bolo opravdu takový prúser? Mňa nemôžete nechať dělat samotnou. O tom sme sa nedomluvili. Dobre, veď už ideme. Sorry, ale to fakt nebudu dělat sama. To bolo opravdu tak strašné. Ten môj freestylíček. A nie, ona je strašná. Nevím, ako to tu s ňou zajtra vydržím. Neboj, já ti rozveselím. Ideš nám pomôcť, alebo nie? Proti Jofi můj los. To je dobrý. Kluci, to je dobrý. Tady nás nikdo rušit nebude. Chtěli jste klidné a diskrétní místo. Je velmi pravděpodobné, že při zítřejších sousedských slavnostech vrah bude pokračovat v realizaci svého plánu. To znamená likvidaci konkurence. Fuh. Stalo se něco? Ne, nic. Já jenom na chvilku jsem si přišel jako v komisaři Majerovi. No. Musíme se soustředit především na tyhle dva lidi. Musíme je hlídat a v nejhorším případě zasáhnout. Vy jako myslíte, že ti polští pašeráci chcou postupně odklidit Nižňanského s Formánkem? To jsme ale měli zavolat větší posily, ne? Tady nikdo o žádných pašerácích nemluvil. Kdo je teda ten vrah? To nevíme. Z kamery je jasné, že návštěvníkům toho klubu nebylo více jak 30. Hmm. To znamená, náš člověk se bude pohybovat v tomto věkovém rozpětí. Oba dva pánové mohou být objednavateli. A tím pádem musíme počítat s variantou třetí osoby. Takže naším úkolem bude sledovat jejich pohyb na náměstí. Prach už v Ostravě ukázal, že dokáže davu využít. Tomáši, my po vás chceme jediné to, co vždycky, abyste zajistil klidný průběh slavností, to je vše. Důležité je, aby o té akci nikdo nevěděl. Samozřejmě. Živá duše se o tom nedozví. Ježišmarja! Klid, paní Bicháčková. To je v pořádku. Tohle je přísně utajená policejní akce.
Děkuji. Takže vy jste se přijel podívat na protějovské slavnosti? No, potkali jsme se s Tomáčem ve městě, tak jsem si řekl, že zaskočím, no. Mhm. Mm-hmm. Výborný čaj. Ale prosím vás, kdybyste chtěl, tak klidně udělám i večeři. Mám od paní Malé celé kuře. Ne, děkuji, jste laskavá, ne. Já jsem se vlastně tak trošku přijel poradit. Pane majore, já nevím, jestli je vhodné do toho mojí mámu. Ano, tak chystám se do důchodu, to víte, a rád bych si tady koupil nějakou chalupu, něco jako máte vy. No tak to se omlouvám, pane majore, ale to nepůjde. Už tak se tady my dva s mámou docela mačkáme, nic proti vám. To váše, já se nechci stěhovat k vám, já jsem myslel koupit chalupu tady v Protějově. No to je skvělý nápad. Nechci se chlubit, ale troufám si říct, že nikdo nemá o zdejších nemovitostech lepší přehled než já. O tom nepochybuji. Pane majore, ano? A vy si myslíte, že tady bude dost případů pro dva špičkové policisty? Tomáši, já vás si ubezpečit, že tady budu odpočívat a ne pracovat. Tak, dobrá. Občas si tady přijdu pro radu, kdyby náhodou. Omluvte mě, ale já si budu muset pár věcí projít kvůli tomu zítří. No. Totiž kvůli těm protějovským slavnostem samozřejmě. Vy jste tady služebně, co? Já. Víte, já na Tomáškovi vždycky poznám, když se něco děje. Já vím, no. Ale můžu vás o něco poprosit. Nikde se o tom nezmiňujte. Nebojte se. Z domu Topinkových nikdy ven žádné tajemství neuniklo. Tomáši? Paní Majerská, co vy tady? Tomáši, tak s tím Petrem je to jasné. Chce ho zabít Jitka, protože mu přišla na tu jeho milenku. Paní Majerská, co to povídáte? Hledáte toho vraha přece, ne? Tak já vám říkám, že Petra chce zabít jeho žena Jitka. Petra Nižňanského přece. Proto ho tady taky dneska hlídají policajti, že jo? Jděte, prosím vás. Kdo koho chce zabít? Jací policajti? No, no, no. Vy dobře víte. Ta tajná policejní akce dneska přece. To vám musel někdo něco... Bylo to v novinách o té milence. Vyfotili ho s ní a jeho žena o tom ví. Takže já vám říkám, že dneska ho určitě bude chtít zabít. No tak byste jí měli zatknout. Dobře. Tak já vám moc děkuju za informace. Naschledanou. Tak jo, naschle. Naschle. Thank you.
měl formánek. Jednu vyhrožoval mému bráchovi. Haló? Kdo je tam? Haló? Dobrý den, pane majore. Tohle jsem našel pode dveřmi. Skoro to vypadá, že nám někdo posílá tip na možného vraha. A asi nebude jediný, že? No, možná se nějak ta informace, že hledáme vraha, dostala ven? No, taky si myslím. Jak dlouho to tu máte vyvěšené? Vypracoval jsem to včera večer jako takovou pomůcku. Jo. A vaše matka sem chodí? Ne, tohle je moje kancelář. Moje matka tady má přísný zákaz vstupu. Tomášku, ty chceš 3 cukry, že? A, pardon, nenechte se rušit, když tak tam máš 1 cukr navíc. Já jsem vám chtěla trochu pomoct. Komu všemu jste to řekla? Jenom pár lidem. Takovým těm, co mají přehled. Takže to ví už celý Protějov. To zase pr. Protějov vždycky drží při sobě. Jestli se ta informace šíří, tak jenom mezi lidmi z Protějova. Takoví ti, co jsou tady poprvé, nebo jsou neznámí, ti se to nedozví. Protějov je jedna velká rodina. To uvidíte sám. Momentálně si nejsem jistý, jestli chci být součástí takové rodiny. Naschledanou. Já jsem ti chtěla pomoct. Odteď. Odteď. Si už budu vařit kávu úplně sám. Můžeme jít rovnou domů. Jsme Nížňanský s formákem trochu rozumu, tak toho vraha dávno odvolali. Já nevím, když to tady zamázneme, nic s tím nezískáme. A pořád máme malou šanci, že se to k těm lidem nedoneslo. Důležité je, že zatím nikdo neví, jak vypadáte. Spousta lidí mi posílalo vaše fotky jako možných vrahů. Prosím? Teda, ne spousta. Chci říct, těch pár lidí, co mi poslalo nějaké tipy. Jsou tam nějaké zajímavé tipy? Neřekl bych. Buď mi posílají nějaké drby o Nižňanském a Formánkovi, anebo si všímají lidi, kteří jsou v Protějově poprvé, to víte. Každá neznámá tvář je pro nás přirozeně vždy tak trochu podezřelá. No a z těch drbů dala se získat nějaká informace? Klasické řeči, pane majore. Kdo kdy k tomu vyhrožoval v hospodě, kdo má jakou milenku? Tak pojedeme podle našeho plánu. Petře, prosím tebe. Ty se budeš pohybovat na náměstí kolem stánku a hlavně kolem pódia. Tam čekáme nejvíc lidí. Jirko, ty máš tady stanoviště u první pomoci a Linda tady, to je nejvyšší bod a z toho budeme mít přehled po celém okolí, jo? Tak jo. Ještě jste na někoho zapomněl, pane majore? Nezapomněl. Tomáši, vy budete středobod celé té akce. Vážně? Ano. Budete dohlížet, aby všechno v klidu probíhalo, tak jak bylo ve vašem plánu a díky vaší ostražitosti a znalosti prostředí ta akce dobře dopadne. Rozkaz, pane majore. Jo. Budu se držet plánu, který jsem vypracoval. Mého plánu. Budete překvapeni, jak efektivní ten plán je. No, jenom prosím pěkně, žádné velké akce. To všechno musí proběhnout utajení. Spolehněte se, majore. Jo. Nějaké dotazy? Tak jdeme na to. Ještě vestu pro mě. Aha, jo. Neměl byste si tu vestu radši vzít vy? Ano, možná ji bude potřebovat víc, kdo ví. Konec konců je to můj poslední případ.
Jste správně, protějovské sousedské slavnosti právě začínají a nás čeká jako každý rok nádherný den plný nových přátelství, setkání a sousedské vzájemnosti a mě nezbývá, než abych vám všem popřála, abyste si ho náležitě užili. Navíc letos zde máme posílený tým rychlé pomoci, takže jsme všichni v nejlepších rukou. To nechceš ochutnat? Děkuji. Já poslední už nebude potom. Já držím linii, víš? Jo. A rád tě vidím, rád. Já tebe to. Rád tě vidím, no. Víš. Bavíte se dobře, Karole? Ale jo, jo, je to hodně děkuju. Přišel včas, jak vojska z dávných kronik, co mladý. Ale měl jsem to víc nezadat, jo? Já taky. Ale no ne, to je krásná princezna. Jak vám říkají, slečno? Danielka, vy jste krásná Danielka. A vy jste taky krásná. Prosím, že jsem teď to poměrečný. No tak doroste, ne? Chceš se naučit takhle střílet, chlapečku? Dej se k policii. Tomáši, tak co? No jak to jde? Výborně. Jo? Tak vy už ho máte? Ano, nebylo to jednoduché, ale už ho mám. Jo, výborně, jo, už ho mají. Co to bylo za ženskou? Ale, paní Majerská, místní drbna, vy neznáte? Ne, tohle nemyslím, myslím tu předtím, jak jste na sebe mrkali. Co? Já vám teď vůbec nerozumím. Podívejte, tam jsou grilovaná kuřata.
Připomínám, že za 20 minut tady na pódiu začne představení, na které všichni čekáte. Představení o historii Protějova. Podání dětí z naší školy. Rozhodně doporučuji. Takže nezapomeňte, v 14:30 tady u pódia. Díky. Hele. Tak co, Ireno? Všechno v sajku? Ale hej, len ten fotograf tu stále otravuje. Pardon. Povolení máte? Na co jako? Na fotografování, pochopitelně. Ti lidé zde jsou lidské bytosti. Měl byste se jich nejdřív zeptat. Výjimkou je využití fotografie pro umělecké účely nebo pořízení a použití fotografie pro účely zpravodajské. No a já tady shodou okolností dělám oboje. Umělecké a zpravodajské? Aha. Že jste si vybral zrovna Protějov? Oslovil mě váš starosta. Už o tom nic nevím. Asi vás nechtěl zatěžovat úplně zbytečnou informací. O tom, co je zbytečná informace, o tom, co není zbytečná informace, si rozhodnu sám. Jako příkladu přijde zbytečná vaše umělecká a zpravodajská fotografie. Bohužel, je to moje práce. Skutečně? Jde o to, jestli jste opravdový fotograf, nebo se za něj jen vydáváte. Co tím naznačujete? Že si jako jenom hraju na fotografa, na to jsem alergický. O co vám jde? Tomáš, je všechno v pořádku? Jendo? Ahoj. Ahoj. To je překvapení. S Jendou jsme chodili na základku. Co tady děláš? Já jsem myslela, že chodíš pro bulvár. Hledám tady celebrity a jejich milence, abych mohl vyblejsknout. Zapozujete mi. To, prosím. Tomáši, děje si něco? Já se omlouvám, jsem si na něco vzpomněl. Hned jsem zpátky. Promiňte. Ty s ním něco máš. Co? Já? Hele, a co ti vůbec do toho je? No vůbec nic, samozřejmě. Fotky ti pošlu, jo? Tak jo. Až 20 kilo a to už se člověk pronesí. Páni, takže práce poštěžky v Protějově se dá brát něco jako fitness cvičení. No, tak to zas ne. Já si myslím, že jsme všichni moc rádi, že máme takovou krásnou a usměvavou poštěžku. Děkuju, já to dělám ráda. Ráda nosím dobré zprávy a když se sem tam objeví nějaká ta špatná, snažím se, aby to adresát bral také s usměvem. To je krásný přístup. Tak přátelé, poprosím o velký potlesk pro slečnu Lucii Mazalovou, nejusměvavější zaměstnankyni naší pošty. Děkuju. Ireno, kde je ta tvoje kolegyně, co tu máte na výpomoc? Myslíte mě? Ne, tu druhou. Ha, Lenka, ona je... Kde je, nevíš? Vravila, že jde opláchnout podložky, ale podle mě šla fajčit. A kde jsi k ní přišla? Doporučil ti doktor? Ne, vůbec ne. Hledala jsem nějakou zdravotnou sestru přes internet a ona se ozvala. Takže je to doopravdy vystudovaná sestra? No, tuším, vravila, že pracuje někde v Ostrave v nemocnici, ale jinak se s námi velmi nebavila, akorát nás buzerovala. To je čudné. Čo? Mala na starost defibrilátor a ten zmizol tiež. To jako, že išla s defibrilátorom na záchod? Počkejte! Počkejte! Nestřílejte! Nechci vás...
Pohotovost. Mám kontakt. Je to menší žena v mužském oblečení. Zastavte toho muže, je to žena! Nepřiblížíte se? Myslím, že to nemá smysl. Já to fakt zmáčknu. Vy víte, že se odsud nedostanete. Teď hned mi přistavíte auto, nebo to tahle slečna schytá. A já si nedělám legraci. Dobře, a když splním vaše přání, pustíte ji potom. Dokud tamhle neuvidím nastartovaný auto s plnou nádrží, tak se s vámi nebudu vůbec bavit. Dobře, dobře. Připravte to auto k odjezdu. Když jsme splnili váš požadavek, pustíte ji. Ona půjde k tomu autu se mnou. Ne. Vy si myslíte, že mi můžete diktovat? Já ji úplně klidně zastřelím a potom úplně klidně zastřelím i vás. Myslíte si, že na to nemám? Ne, tomu věřím. Viděl jsem vaši práci v Ostravě. Já nevím, o jaký Ostravě mluvíte, ale mě nezastrašíte. Byla by škoda umřít na tak krásné slavnosti pro mě i pro vás. Myslím, že bude rozumnější se domluvit. Je nás tu víc. Pojďme to vyřešit v klidu a bez násilí. Prošvihl jsem tu vaši prezentaci. Myslím, že jste se objevil v pravou chvíli. Já nevím, jestli je tomu dobrá příležitost, ale myslíte, že bychom si mohli začít tykat? Hrozně rád. Tomáš. Lucie, děkuji ti za záchranu života, Tomáši. Dělám jenom svoji práci, Lucie. Takže tahle ženská by mě klidně zastřelila jako Honzu Čiháka. No, pane Formánku, vyšetřování ještě pokračuje. Nicméně vám můžu říct, že Nižňanský se Skoroupovou pravděpodobně znali ze střelnice, ta, co sousedí s jeho lihovarem. Jo. Hodil se mu, že jej bulvár považoval za jednu z jeho mnoha milenek. Odváděl tak pozornost od toho, co na těch zkuskách skutečně plánovali. Tohle to... Nechal jsi zabít Honzu Čiháka a mě bys klidně nechal odstřelit taky. Neměli jste se mě plést do toho Polska. Polsko bylo moje teritorium. Jasně jsme si to řekli. Ty hovado, měl jsem tě za kamaráda. Ale ti do hajzlu, prosím tě. Ty bys to udělal taky. No, tak dost. Odvezte do vazby. Teda, to byla rána. Poslední v kariéře. Dal jsem do ní všechno. Takže už opravdu končíte? Co máte v plánu? No, asi bych se nakonec rád stal členem té skvělé protějovské rodiny. Ale... Omlouváme se za malou nepříjemnost, ale díky skvělé práci naší policie můžeme pokračovat.
nechali představení, tak se přihlásil pan Brázda mladší se svým detoxem. Tomáši, my jsme se přišli rozloučit. Děkuji vám za skvělou policejní práci. Pane majore, kdybyste mi nepůjčil tu svoji vestu, tak je po mně. No, měl jsem tušení, že ji budete potřebovat. Jsem rád, že mě to tušení nesklamalo. Je můj lov, ale dřív než začnu, myslím, že je čas dát hůl. Zase mu zprostu, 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 to jsem tam zvěděl. To je tinka, to tinka, to tinka, to tinka, to tinka. Jsme na nebezpečné půdě. Cítím temné údery svého srdce, pane komisaři. To není vaše srdce, to je dubstep. Hned se mi ulevilo, pane komisaři. Zůstaňte ve střehu. Vrah se pohybuje na tanečním parketu a nebude mu víc než 12 až 30 let. Můžete tak neskutečně přesně vědět, pane komisaři. Trochu se ti to tady rozrůstá, co? Kategorii. Máma měla penzion, máme to v rodině. Já tam jdu. Pokud se ovšem budeme chtít infiltrovat mezi její zástupce, budeme potřebovat přesvědčivý převlek. Dovolil jsem si něco připravit společně s policejní garderobiérkou, pane komisaři. Dobrý to den. Je dobře. Bydlí tady pořád Tomáš Topinka. Dobrý den. Zdravíčko, doktore. Tak jak bylo? To jsem se právě chtěl zeptat já vás. Nemůžu sehnat Irenu, tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli se tady nestalo něco závratného, o čem bych měl vědět. Kolik bylo otrav alkoholem, vyražených zubů? K tomu mám pro vás skvělou zprávu, doktore. Letošní sousedské slavnosti byly tak brilantně bezpečnostně zajištěné, že se nemohlo nikomu nic stát. To vás ošetřovala Irena? O co jde? To jsou vedlejší příznaky. Vedlejší příznaky čeho? Čeho? No. Lásky přece. Naschledanou. Naschledanou. Nezůstanete na chvíli? Ne, děkuji. Tento pořad vám přináší Sinupret. Sinupret, lék na rýmu a záněty vedlejších dutin nosních.